No ale tak to se vám vyplatilo, protože teď muzikál děláte i činohry muzikální. Ano. A vy zpíváte. Jo. Ostatně tady na konci nám zaspíváte. No a už to máte nějak rozhodnutý, nebo to budete kombinovat? Taková zpívající herečka, hrající zpěvačka? Tak já bych ráda asi byla hlavně herečka. Jo. Nejvíc asi. A k tomu si dělala svoji hudbu nebo svoje písničky. Takhle, s tou muzikou vám táta asi nepomůže, ne? Náhodou jsme spolu taky něco víc. Já jsem rád, že mě berete do hry, jako když už jsem měl... No. My ne, dcera tě vzala, já... Kdyby tady nebyla, tak se ke slovu nedostaneš, ale to je jedno. Řekni, jaký ovlivněš hudebně, jako to, co jsi pouštěl kdysi jako malý, ne? Pouštěl vám táta hudbu nějakou? No, pouštěl. Jo, můžu se zeptat, jakou? Tak třeba, já jsem vyrůstala na Danielovi Landovi. Jo, no to jsem tak tušil. No. A nějakou zahraniční pouštěl? Madness se jmenou. Jo, to Honza pan Kraus neví, co je Madness, asi víš. Já pořádný kapely nesledoval. No, on je od něco starší než my, takže no. On, aha. Jako třeba tyhle ty muzikanty, to on ještě jako... No, Madness jako nevím. No. Madness, a to je jedno. A to je všechno, co pouštěl tam? Elu Fitzgerald. Takhle, ne, Elu Fitzgerald jsem nepouštěl. Ale Madness, jako to jste si pouštěli doma, nebo to táta pouštěl v pokojíku? Tak vy máte ještě bratra, ne? Ano, mám. Tak to jste si pouštěli s bráchou a s tátou, nebo jak to bylo? No jako ne, to nebylo tak, že bychom si sedli asi do obýváku a pustili bychom si to. No to u nás jo, my jsme seděli doma a pouštěli si muziku. Je to, no. Tak to vám závidím. Tak to, nám byste záviděli. Vidíš, jak to zničil život. Jsou na kvalitní muzice, kluci. No, na výběrovce. No to je jedno. Takže, tak co jste tak mimo děčně doma slyšel? Takhle bychom to vzali. Co říká? Že tam opravdu vypadám jak ty. Jo. Děkuju. Prosím. Jo, děkuju. Hele, dejte si. No dobře, ale tak vy říkáte, že herectví chcete mít jako profesi a přitom si dělat svoji muziku? Ano. Teď... Můžu to někdo, nebo... Co? No můžete si to dát sem. Jo, děkuju. No. Vy doma nemáte stůl? Máme. Máte? Jo. Máme 7 stolů, tyvo, už to nemám kam dávat. Tyvo. Jo. A on to tatínek doma sám vyrábí. On dělá stoly, no. Jo? Víš? Jsi slíbil takhle u nějakou kolíčku. Když má chvilku, tak si truhaří. No. To bych do něj neřekl. Takhle, on je dělá ty stroje, nebo je od někud vozí? Že třeba v noci se objeví a má 3 stoly. No. Tak a právě tam vždycky si sedneme a hrajem hry různý. Nedělej si z pana Krause legraci. Ne, mě to nevadí. A do čeho teda, ty mluvíš do něčeho, dceři? To asi ať řekne sama, já si přijdu jako, že ne, že to zvládám perfektně. Takhle, mě mluví jedině třeba do toho, když jsme na horách a já ležu a mám takhle ruce a ujíždí mi levá ruka. Pač na to nedáváš pozor, ne? No. Ty jsi nějaký ujetej na ujíždění levý ruky na skezovce, nebo co? Jako, co to je za, že ujíždí levá ruka, co je tam za problém? Takže pak do té brány jde takhle s rukou ven, jako, kdyby měla takhle, ale že to by... A ty seš nějaký jako sjezdař, nebo co? No. Trochu jo, no. Jo. To se o mě třeba neví, že o tom prostě nemluvím, že jo. A to mi třeba přijde hrozně nemám zajímavý. Nemám ty vole, jako, nepřišel se mnou táta, který by to o mě říkal. A jako, počkej, a to platí ještě aktuálně, nebo je to před 20 lety, jako? No, ale to jsme nebyli, ale minulý rok to tam dával dobře, ne, zase. Jo, tak s jakým jsem to jako... Jo, fakt? Ne, fakt, jako na to, co prožívám při tom, když jedu 120, je to... A co takhle, to... odhaduješ to na 120. Ne, to já mám aplikace, no. To se sázím a tak. Aplikace, no to ale taky ale nic příjemného, jako opravdu. Jo. Takhle, jak často jezdíte na hory? No tak když jsem byla malá, tak jsem tam byla jako dost, teda. Jsme tam ale byli... Že jste byli dvakrát a vždycky táta jezdil 120. Ne. To jsme tam... Jak autem, tam tak po sjezdovce dolů. No přesně, 120 let z Jičína do vrchla. Pak po sjezdovce dolů a pak 120 dolů. Ne, to, když jsem byla jako malinká, tak jsme opravdu jezdili tak, že jsem musela i mít uvolnění ve škole. Takhle jsme tam byli třeba kolikrát, já nevím, každý víkend. No táta chtěl lyžovat, tak se všechno ne, šlo stranou. Ne, to já jsem, jak mě to hrozně baví. Jo. No, já kdybych jako kdyby, upřímně, kdyby jsem mohla tehdy, tak bych se odstěhovala nahory a prostě jako... No proč by to dneska nešlo? No, protože ona už teď nemůže začínat jako s tím lyžováním jako do svěťáku. Právě. Jakože já bych sem závodila. Ano, máme demokracii, dobře. Ale ne stejně. Demokracii, ale tak může bydlet na horách. Ale to jo, já jsem mluvila spíš jako kdyby o tom závodně lyžovat. No. Což jsem chtěla, když jsem byla jakoby menší.
A proč holka neližovala závodně? No, protože jsem chodil tady trochu chvilkama do práce. I když jsme tam byli díl, ale zase ty vole s nima musíš stávat třeba v 6 hodin ráno jít na ten kopec. No. Proto já jsem rovnou řekl, ližovat nebudeme. No. Já jsem naivní prostě, jo. Kdyby se to bejval zeknula, ne. Kluci nic nečekali. Tady holka byla vyhladovělá, ty buzeruješ s levou rukou, ale přitom si byl línej snít ráno na kopec. No. Jsou dokonce taky děti, kteří nemají žádný rodiče, to je ještě horší. Tak co? No a nebo mají dva tatínky třeba, že? A to je dneska ale hitovka. Ale no, jo, jako v pohodě, jestli jsou oba herci, tak ty vole. Dneska při střídavý péči se to ztratí. Protože nevíš, které je pravé, jenom jezdíš. No a to je jedno. No tak dobře, takže hraní a zpívání. Zpívání jako takový vedlejší projekt, taky táta by byl radši asi. Ne, tak já jsem to spíš odsouvala jako vedlejší projekt kvůli tomu, že jsem měla v sobě asi strach a stud jako zpívat. Jo. Že jsem si úplně jako nevěřila v tom, že mi přijde, že je strašně moc zpěvaček. Stejně tak asi jako je hereček a vlastně jakýkoliv profesor je strašně moc lidí. Takhle v Česku tolik ne. V Americe je to horší třeba. No to určitě. Ale teďko nějak tak pomalu dostávám to sebevědomí k tomu, že asi ten zpěv mě opravdu láká nejvíc. Jo. Tím herectvím. No tak tam je větší svoboda, tam si můžete dělat úplně, co chcete ve herectví, to tak. Tak hlavně jsem asi v tom zpěvu i svobodná v rámci té rodiny. Jakože tak tatínek herec, mám ten do toho nemůže mluvit. Tak mám ten zpěv tak jakože... Je to taková zóna, kde máte větší pole působnosti, rozhodovat si sama, co chcete. Víš, nebo jak bych to řekla. Tak. A do budoucna já vůbec nevím, jestli... Ale jo, něco tak možná bude. No. Hele, lepší ho přitom nechat, jako, ať si doufá. No. Že jo? Ono mu to udělá hezký finále. A to ale... tak... Víš, ty řešíš na to, že tě mám rád, víš? No ty taky. Protože jinak bych tady byl s Berenikou sám. Ale z toho, co teď děláte, co vás baví nejvíc teď? Právě teď? Teď? No v téhle době, jako ne, jo, teď jste tady, ale... No, jako z toho... Ona není jako já, jako že by byla debil, že s ní mluvíš takhle, ona to jako chápe. Já vím, to že není debil. Já vím, že ne, no ale jak seš vedle, tak mě to k tomu pořád půjde. Jak tě vidím, tak mám z toho chutí pořád opakovat každou otázku. Byl teď zajímavý, že jakýhle rozhovor s Gotem, tohle si myslím, že by se tě nepodařil. No. Prostě bys mu říkal, jak tě vidím, Karle. Ale co teďko z toho, co děláte, vás baví nejvíc? Myslíte jako po té profesní stránce? Jako co dělám? No to nevím, jako, a jako byste nabídla jinou stránku. Ježíš Kriste, jsem si asi... Pro mě profesní, jako ne, osobní nějakou? Ne, tak já zůstanu v té profesí. Ale můžeme se vydat na chvíli do té profesí. Můžeme zůstat u té profesí, klidně. Já si taky myslím. No tak třeba teďko zkouším novej muzikál ve Studiu 2. Ty vole, a to dělá nějaký frér od Krauzu, no. No my jsme rozlezli všude. No já si právě. Ale tak zkoušíte muzikál, no ale to nehrajete, ještě to zkoušíte. No to se zkouší. No, a to mě baví, hrajete? To teď dělám jakoby vlastně nejvíc. Jo, to je teď aktivní. Jo, a pak teda no ty v tom činoherním klubu sopranistky, to mě baví jako moc. Tam se jako dost vyhraju, právě tam hraju člověka, co je podobné jak tatínek. To je tam to, to bylo zadání jako, to bylo zadání. No. Jako snaž se takhle, vypadat ona... jako táta? Ne. Tam, to my jsme, to je jako o 6 holkách a já hrajem si navzájem jako různě chlapy a to. No a teď já měla hrát takový jako divnýho ulisnýho chlapa. Aha, tak. To se nabízí sam. To tam stojí táta, no, jako ale, je zule najednou. No a právě pak to dorazily ty kostýmerky, které jako přišly úplně nadšený a takhle mi dali ten kostým a já jsem mi dělala to suchánek, ty botičky. To vtipný, ne? Ty botičky. Kde je tatínek ve Zlatý uličce? No. Takže jste si vzala botičky po tatínkovi a hned jste vlítla i do takového pocitu. No tak to máte, vidíte, tam máte například výhodu, že táta je herec. Jo. Která jiná holka si tohle takhle může dát, že si vlítne do táty. To je vlastně pravda, no. No. To třeba naštípat dříví. Zdá se vám to jako adekvátní? Jo, občas, jo. Jo. No ale tak dobře, a pak jsou ty aktuální problémy, které muže trápí, že jo, z hlediska těch chorob, prostata taky, to pořád ukazují nějaký prášky. A tam vždycky píšou, že v tu ránu, jak to užije, že bude bez problémů. Jsem k tomu velmi skeptický. Musím říct, že v podstatě reklamy a všechno to, co se objevuje v televizi, tak může být i pouze na doplňky stravy, nemůže to být na léčiva. Na léčiva. A vždycky musíme vědět, že to je jenom doplněk stravy, čili může v sobě mít nějaké drobné
účinky nebo drobné ty, ale je to opravdu, prostě furt to brát jako jenom doplněk stravy, nic víc. No a co by teda muž? Ne, ale tak je pravda, že když vy mě tam proměříte a řeknete, co teda potřebuju a tak dále, a přijde, a teď třeba ten testosteron to platí pojišťovna? Část tam hradí, ale ta část je relativně malá. No, to je jako vždycky. Jenom první pomazání a poslední. Pojišťovna platí poslední pomazání vlastně. A kolik to stojí takový pomazání? Tak třeba u toho gelu to vychází přibližně na 1000 korun na měsíc. Na měsíc, já jsem se ale že jedno. Ne. A 1000 korun. Těch... Kolik se s tím užije parády, pane doktore? No minimálně to odpoledne. Ne, jako opravdu u těch mužských, kde už je patrný ten jakoby syndrom stárnoucího muže nebo pokles toho testosteronu i s tou klinikou k tomu, tak je to jako většinou opravdu oni rozkvetou. Začnou být aktivnější, radši začnou cvičit, začnou se zase otáčet po své manželce nebo jiný ženách prostě. Začnou mít chuť. No já vůbec nepotřebuju, Berčo, vůbec tohle nepotřebuju. Nebo aspoň mluvím za sebe, já určitě. Ne, tak je, a já jsem tam pak ještě strašně takovej servilní k těm doktorům. A kdyby řekl skoč z okna, tak já skočím. Tak u nás by se vám nic nestalo, myslím, přízemí, takže... Ne, ale tak dobře, takže... No to taky není dobrý, jako představa, že mě vyšetřujete někde v přízemí, máte otevřený okno, ale... Okolo někdo, nazdar! Nazdar, my si tady hrajeme! Ale... Tak dobře, tak jedna věc je, že muž by se měl sám vyšetřit, jak jste říkal, no a druhá věc je pak pravidelně teda chodit na ty urologické. Na ty určitě, od těch 40 let věku říkám, že by měl mít svého urologa aspoň jednou ročně zajít na vyšetření ultrazvuk, odběr krve, prostě jako tu základní vyšetření, protože můžeme říct, že mezi 5 nejčastějších nádorů mužských po 40, tak z nich 5 jsou 3 urologické, takže proto, no. I když v těch 40 ještě dobře to vám čurá, dobře máte erekci, všechno tohle funguje, to přijde později, ale ta prevence už je tam důležitá. Jo. To, jak jste řekl, to přijde později, jak mě to na chvilku zdrtilo. Ale... Ne, ale tak dobře, tak zdravý životní styl, kdybyste určitě, měl říct. Určitě, samozřejmě je to tak, jako u všech nemocí, všeho. Samozřejmě vyvarovat se pokud možno co nejvíc stresu, dostatek odpočinku, sportovní aktivita, kvalitní jídlo. A co strava, co je špatný jako urologicky? Urologicky, no, jednoznačně špatně není nic, ale samozřejmě no, pokud jako... trošku uberete na živočišních tucích a přidáte k tomu víc zeleniny, ryb, to, co vám řekne v podstatě od kardiologa přes pomalu fitness trenéra, tak je to správně. A něco speciálního takového, že vyloženě je to urologicky jako citlivý, třeba mrkev nikdy nebo takový? Ne, to určitě ne. To tak kořeněný? Kořeněný taky nevadí, to akorát vás pak může jako trochu víc pálit, když jdete na záchod nebo prostě tak. Jako, myslím, u té urologické to nějak ne. Nefunguje, ale samozřejmě pokud ty pacienti mají některé chronické pánevní bolesti nebo chronické prostatitidy, tak tam už je potřeba i upravit trochu životosprávu, protože tam řada například i pálivý jídla, alkohol a tak dále můžou dělat problém. A teď co třeba pití na noc? No tak pokud chcete v noci čurat, tak... No ne, já bych pil a nečůral právě. Jako. To moc nefunguje, jako, ale samozřejmě během noci by běžný člověk, zdravý muž, neměl vstávat chodit, pokud ho nezbudí něco jiného. Ano. S postupem ono může zbudit, že čůrá někdo jiný v rodině. Většinou v noci nebo chodí, soused chodí pořád. A samozřejmě pokud vypijete 2 piva nebo 2 hrnky čaje plný prostě těsně před usnením, tak je jasný, že ten organismus s tím nedokáže pracovat tak, abyste vydrželi bosu. No a já mám takový trauma, že si říkám, teď bych neměl pít, protože pak mě to bude budit a v tu ránu dostanu obrovskou žízeň. Super. A dostanu strašnou chuť pít večer, co to jde. Co to jde? Ale to proto, že si říkám, no teď, když to vypiješ, tak budeš v noci muset jít na záchod, jo? Tak zkuste třeba po obědě chodit si lehnout a to dělám, mít taky. Tohle i jako během dopoledne. Takhle, já většinou neležím, ale přesto mám večer hroznou chuť se napít. Jako není to nic špatně, akorát samozřejmě my během spánku se nám u nás tvoří určitý hormon, který omezuje tvorbu moči během spánku, aby jsme se vyspali a nechodili jsme čurat. Jo, to takhle vymyšlím. Tak to funguje. Ale samozřejmě pokud těch tekutin do těla dostaneme nadbytek, tak ani ten hormon nevdělá zázrak. No tak co on si má dělat, chudák, jo. A ještě k ránu děláme testosteron oba, že? No přesně, je to dřina během noci v podstatě. Od kolika hodin se tak dělá ten testosteron? Kolem tý třetí, čtvrtý. Kolem třetí, to asi ale někdy jdu lehnout, takže to mám výpadek. No nemáte, jestli si jdete lehnout ty 3-4, tak už je to dobrý. Jo, no ne, že tak lepší, promiňte, když jsem teda ve 3, ve 4 hodiny ráno ještě vzhůru, tak je teda... No tak ten den neděláš. Lehnout.
tam... Že to asi půjde pryč. Tam je spíš... bez pesťáku. No ale jenom jeden den, to je dobrý. No ale on nespí víc, no. No on je to na něm vidět, ale... ne, ale já jsem myslel, že bych si měl třeba už ve dvě lehnout, abych ve tři jako dělal plný výkon testosteronu. Ne, tak to není. Já samozřejmě profese nebo ty, kteří naopak dělají noční a ve dne spějí, tak ty už to mají přehozený. Nejhorší je, když se střídá prostě noční, denní a tak dále. Tak a ty, co pracují v noci, tak si dělají testosteron ve dne? Prostě zase, no tak, jak spějí, oni to mají a zase ke konci toho spánku. A vždycky je to ke konci spánku? No, vždycky ty poslední tři, čtyři. No tak já proto chodím po té snídani, protože já jsem ještě jako v plném provozu a... Není to hotový, tak si musím jít lehnout ještě. Vidíte, proto ho nepotřebujete. No ale z těch všech prostatických a erekčních a tak dále, tak co byste tak doporučil pro toho muže, třeba kolem 50, tam už mívají problémy, čím by se měl řídit v rámci těch proporcí vyšetření, že chodí jednou za rok vám? Jednou dvakrát ročně, po té 50 už doporučujeme dvakrát ročně. Po té 50 dvakrát, po 60 už každý den? To ne. Jo, a po 70 už tam ležet jenom na vycházky. Teď mě řekni, že jsi chytla. A už tady zůstane, to chodí na vycházky. No, ale ne, tak já myslel taková ta proporce, aby ten muž žil zdravě, ale přitom jako plnohodnotný život. Tak. Sport. Samozřejmě jako pohybová aktivita je důležité, doporučujeme samozřejmě alkohol, ano, my jsme takový ty lékaři, kteří doporučují sex, alkohol a tak dále, protože jsme rádi, protože když to všechno funguje, tak je pacient zdravý nebo mužský nejzdravý, ale je to o sportu, je to o stravě, je to o zdravém životním stylu se vším všude, čili samozřejmě vyvarovat se co nejméně stresu, dobře spát, to, co jsme si říkali, tak to všechno funguje. A funguje to pozitivně jak na tu erekci, tak na tvorbu testosteronu, tak i na prevenci prostě dalších onemocnění kardiovaskulárních a tak dále. A jaký máte zkušenosti s těma problémama erekce třeba? Taky se to nějak zvětšuje? Berša, chytla super díl. Tak je pravda, že asi ten počet pacientů stoupá taky a zase taky. Je to daný tím, prostě v jaký žen době, kdy ten... Chlap vymírá. Vymírá, ne, ale prostě ta doba je rychlá a je náročná a vyžaduje se prostě spousta výkonů od toho mužského a prostě občas se stává, že to selže, že to nezafunguje a pokud je ten mužský se v tom zaciklí a je na to nějaká první pomoc nebo něco? Tak určitě dobrý slovo. Dobrý slovo. Šikovná žena. No a pak máme ty medikace. Medikace. Prosím vás, ona se teď formuje. Jestli řeknete, že na to funguje dobrý slovo. Teď to vysvětlím. Jako. Michale, já myslím, že je sformovaná už. Že můžeš být klidnej. No ne, tak dobrý slovo to myslíte? Ne, to je myšleno prostě. Ale jak myslíte to dobrý slovo, že já jako ne, máte muž domluvit sám sobě? Ne, při vyšetření tomu se, nebo... pacienta. Říkal dobrý slovo, ne, ty seš hned na něj, to prober se. Pacienta vyšetříme, zjistíme, že tam není samozřejmě žádná organická porucha nebo nějaká medikace, kterou aby to ne, mohla Ne, to způsobat. Já nemyslel, ale... A vyšetříme mu, že je zdravý. Což je to dobré já myslím, slovo, jestli je nějaká na to taková lidová zvyk nebo osvědčený způsob. Ne, tak samozřejmě záleží i na té partnerce, aby prostě... No což to... tam žádná není. Ona odejde třeba, že jo? Tak pak mu zbývá už jenom ta masturbace, ale tak jako pokud to funguje, tak to funguje, je to dobrý. To je hezký večer, co jste popsal. Že jo? Ona odešla, on zůstal sám se sebou a je na něj hodnej, takže mu domluví. No, ale vy v té zoologické zahradě, my tady máme nějaké fotografie, tak se na to můžeme podívat. Vy tam máte víc zvířat, že jo? Nebo kolik jich máte dohromady, vy to budete vědět? Celkem máme přes 100 druhů zvířat, na kusy přes 400. Tak, tady budeme vidět. Tak tohle je zrovna surikata, ne? Tohle to jsou zrovna naše surikaty, ano. Dokonce možná tohle jsou i její sourozenci. Aha. A prosím vás, jak se... No, tady... Jsou klokani. Ano, tady máme. Poznal na první pohled. Ale. Tady můžete vidět. Belblou. Ale vypadá, že nějaké malinko jako přešlej takové. Vypadá to, že mu dochází testosteron, ne? Ne, tak tady má plno tohle toho a tam byl vypadaný potom takový. A hříbátka. Ano.
A kolik máte teda, to jste říkala, ale jak jste na to přišli si vůbec otevřít zoologickou zahradu? To není jednoduchý, ne? To vzniklo vlastně z našeho koníčku, protože jsme se s manželem před 13 lety seznámili právě díky zvířatům, protože jsem na jedné chovatelské inzerci prodávala můj odchov žab. Žab? Ano. Jste prodávala žáby? Ano. Jaký? Byly to rosničky africké. No, tak vás to napadlo kšeftovat s žábama? Ne, nejsem kšeftař se zvířaty, jsem chovatel. Ale prodávala jste, ne? Ano. Kolik ano. stála rosnička? Nebyl to velký výdělek, tak 500 za jednu. 500, no a kolik jste jich měla? 200, 300? To jsou ty, co předvídají to počasí, jo? No, teda říká Sporo. Se to o nich. Je to tak? Ano, určitě. Železou v té sklenici po tom žebříčku. Teda takhle, paní Albrechtová to neví, ona je prodala hned, jak se šli. Ale, no takže, tak jste se seznámila s tím přítelem? Seznámila jsem se s nynějším mým manželem. A on kupoval ty rosničky? Nebo? Ano, on je ode mě koupil a slovo dalo slovo. A jsme spolu již 13 let a máme spolu dvě děti. Se daleko nedostali. Ty žabičky, víš? Tady nám přivezli... váš pan manžel je ale lékař lidský, ne? Můj manžel je chirurg. On je chirurg. Byste taky mohl mít zvířátka. No, takže manžel je chirurg a vy máte teda tu zoologickou, jako vy jste ten hlavní, kdo jí má na starosti? On musí tak chodit asi... samozřejmě jsme na to oba dva, nicméně manžel se stále věnuje chirurgii, já se věnuji naší zoologické naší zahradě. Zoologická. A když je nejhůř, tak manžel může zasáhnout tam? Radši to přenechává našemu veterinárnímu lékaři. Je pravdou, že jsme jednou měli takovou akci s gynekologem a anesteziologem, kdy nám opice nemohla porodit, takže po zavírací době ordinace jsme to vyřešili s humánními lékaři. Jo, že manžel s tím jaksi pomohl. Jo, a jeho kolega gynekolog a anesteziolog. Co to bylo za opici? Byla to drápkatá opice, byl to drápkatá, kusman. Drápkatá, no to je snad každá, ne? Není. Ne, oni jsou takový bezdrápkový opice? Jsou opice, které mají i nechty. Jo, to je pravda, oni mají nechty vlastně. Čili drápkatá je vlastně, to je divný, že proč má drápky, když je to opice? Si neuvědomil, že oni mají ruce jako my vlastně, že jo? Mají. Co to je za opici, co má drápky? Drápkatá. A to je nějaký druh předopiční nebo co? Ne, patří normálně mezi primáty. Normálně mezi primáty? Ano. A jak jste ji sehnali? Ze zoologických zahrad a od chovatelů. A vy teda takhle, když máte třeba hodně hyen, tak nějaký vyměníte? Dá se to tak říct, samozřejmě. Za nějaký jiný zvířat, tak ten. Přesně tak. No, a něco se koupí, něco se prodá, třeba ty rosničky, že? Přesně tak. Ještě to děláte, ty rosničky? Ještě je děláme. Jo. Kolik tak jako se o nich jako máte? Pardon, teď se nerozumím. Kolik tak jako máte rosniček takhle za měsíc? Není to moc. Není? Já, že bych koupil nějaký. S tím počasím, jako to se nedá už na to spolehnout. A myslíte, že se na to dá spolehnout, na tu rosničku? Myslím si, že ne. Myslíte, že ne? Stejně jako na... Tak to nechci. Co? Stejně jako na předpověď počasí, tak asi ani na tak tu rosničku. Takže ona leze nahoru dolů, jak jí napadne a lidi blbnou, že bude pršet a takový. No tak toto nechci, s tím jenom starosta ještě, abych se na to spolehal, nejde to. A máte nějaký zvíře, který máte jenom vy, nebo nějaký, který si považujete za vzácný? Za vzácný, tak my v zoo máme vlastně mnoho druhů, které jsou ohrožené. No. Patří do takzvaného CITESu. A takže těch druhů je tam mnoho. No a co tak vy si považujete jako s panem manželem za... za ten vzácný druh? No. Třeba Gerézu angolskou. Gerézu angolskou. Pá je asi hodně vzácná. Je. A co to je za zvířátko? Je to opice, je to listožravá opice. Listožravá? Listožravá, no. Specializuje se na pojídání listí. Zas já o těch opicích skoro nic nevím. Drápkatý, listožravý. Já vždycky opice bylo hotovo. A oni mají takový, a ona je listožravá skutečně? Jako ano, že? My jim opravdu listí sušíme, mrazíme na zimu.
No tak já ji vezmu na podzim k sobě. A ona jde a sbírá listy a žere ho? Ráda. A jak se ho pak zbavuje? Jako běžným trusem. Běžně a dokonce u nich je i prokázáno, že díky tomu, že pojídají mnoho listí, tak i hodně prdí. To mě jako... je to, veď. To mě jako nezvedlo nějak zájem o tu opici, ale... protože to se furt spekuluje na podzim, co s listím, tak kolik tak by bylo potřeba třeba na 1000 metrů čtverečních těle těch... Že bych tam přivedl třeba 3 opice, 4. Nebo kolik ona sežere jako metrů čtverečních za den? Já to asi nedokážu takhle vyčíst. No zhruba, no tak to víte, ne? Teď tam žere na podzim listí, tak vidíte, kolik toho sežere. Já mám tu robotickou sekačku a za ní by mohla chodit ta opice a žrát. Že bych vytvořil takový umělej řetěz, moderní technologie a pak teda hned po žrádle bych ji poslal jde prdět někam jinam, ale... Já si myslím, že pan Genzer žere hodně listí. No, asi jo, ale ne, a kolik metrů čtverečních, tak ona, tak to vidíte tam, když je venku, ne, tak kolik toho vyžere? Tak my jim to listí vozíte. Denně vozíme. A kolik jim navozíte listí? Navozíme jim třeba 10 metrových větví. 10 metrových větví? No to nevím, kolik je to listí. Můžou být 4 listy, ale jako to je plný listí ta větev? No. Ano. 10 metrový, a to je málo. A pozor, ona žere jenom z větve nebo i ze země? Abych to pak nalepil na větívky ještě. Dělá, ale jako námalá. Já potřeba, aby to sbírala. Taky se sbírají listí, nicméně radši to čerstvé z těch větví. No, není. Není. Jako holka je na zemi jenom. Tak nějaký zvíře, co sbírá jabka, nemáte? Určitě s takovým oslem bych k vám třeba přijela. Myslíte skutečně s oslem? A osel... Nebo bych k vám spíše poslala zaměstnance a my si je pozbíráme rádi pro zvířata. Máte nějakého zaměstnance? Tady mu říkáte osel a toho by se dá. Jeď ty osle ke Krauzovi a přivezeš jabka. Ne, ale třeba jabka, osel je dobrý na jabka? Osel má rád jabka. Já mám hodně jablek. Jako. Já totiž, že bychom mohli dělat takovou družbu s tou vaší zoologickou, že byste mi na podzim uklidili zahradu. Já jsem se chtěl zeptat, jestli někdo umí hrabat sníh. Medvě. Ale hrabe kam chce, takže... No ale co tomu říkáte, jak se vracejí ty medvědi a vlci k městům? Co tomu říkáte? To je takové problematické téma. Samozřejmě, jo. Že to jsou druhy, které k nám historicky patří. No, nicméně to řekla hezky. No. Ta krajina se hodně mění a to soužití s nimi není jednoduché, což víme všichni. A vy byste tam nechtěli vlka? My vlky máme. Máte vlky? Mm. Kolik máte vlků? Máme 3 samice. Máte 3 samice vlků. Takže budete mít vlčata asi. Teda, až seženete vlka. To je právě ten důvod, proč samce psa nechceme, protože ty případné odchovy není kam umisťovat. Ale máte krutý k těm samičkám. My to přenecháme na jiných zoologických, protože tam máme jako takovou genetickou rezervu pro ostatní zoo, takže samozřejmě, když jiná zoo bude chtít samice, tak takhle genetická poskytneme. Rezerva říkáte tomu samci? Říkám těm samicím. Těm samicím. Mm. Samic to je genetický odpad, nebo co je to? Ne, samozřejmě, že není. Samců je míň, ne? Samců je míň. Je míň, no. A ještě ubejvají. Ono v té přírodě se odehrává ten proces úplně paralelně. A tak je to čím dál těžší, aby měli mladý, ne? Samozřejmě, ale ten návrat do přírody je takový, že samozřejmě ty vlci se u nás rozmnožují. Samozřejmě mláďata jsou u nás zaznamenána. A hlavně vadí zemědělcům, protože loví hospodářská zvířata. Takže no. To je ten hlavní problém.
No a medvědi se taky objevili, to víte. Medvědi se též objevili. No, medvědi už chodí k Tesku nebo kam. Ne? A s medvědem je to ještě komplikovanější než s vlkem, ne? Medvěd je... Ten je drápkatej. Medvěd je samozřejmě mohutnější a no, nebezpečnější. No, a oni říkají o tom jednom, že to je ten Slovák, co chodí sem a zpátky, nebo co? Nevíte, jak to je? Tak nějak. Že jo? On tak vandruje, on neví, jestli je Čech nebo Slovák. No a teďko na jaře třeba budete mít nějaký nový zvířata, nebo koupíte nějaký? My v současné chvíli stále rekonstruujeme, budujeme a jsou v plánu nové druhy zvířat. To je dnešní? To je včerejší. Včerejší. Mm. Musí se dát do lednice? Dejte ho do lednice. Jo. Jakou to má trvanlivost tak asi? Co nejdřív ho sněste. A vy jste ho snědla někdy? Měla jsem ho. Jo. A bylo dobrý? No, pro mě totožný jako slepičí. No ale je toho víc. Je toho víc. Promiňte, pane doktore, že to říkám, ale vypadá to jako jedna rumba koule. Ne, to je dobrý, ale ne, tak mě jde o to, abych se s tím nelopotil a pak nebyl zklamaný, že jo. No, a teďko to se posolí potom, a... ale tak to my si to uděláme, to bude požitek. No a kolik tak běžejí oni, nebo? No jsou to desítky kilometrů za dvou hodině. Jo, jako rychlost. Mm-hmm. A teďko vy jste těma autama ještě se museli dávat pozor, abyste ho neporazili, že jo? Přesně tak. Protože to je blbý ho chytit, takže ho porazíte. No. To by bylo být horší, než jako ho nehonit vůbec. No a vy jste všechny pochytali? My jsme obě ty samice chytli. Obě. Samice? Jo. A chlapi seděli na vejcích. A... Tyhle lítali po městě. A vy jste je chytli a máte je u sebe v zoologické? Máme u nás. Byli v karanténě, jednu samici jsme ještě léčili a už je teďkon teda ve výběhu. Už je, už je taky pořádku. Myslím, že tohle mi opravdu dáte? To je pro vás dárek, ano. Takže si to můžu i zkusit uvařit? Můžete. Není to proti nějakým přírodním těmhle nebo ochránci zvířat, že pštrosí vejce se nesmějí jíst? Nebo něco, to ne, myslím si, že ne. A ta skořápka je podobná jako u normálního vejce? Ta skořápka je velice pevná. Já vám... Čili kladívkem něčím? No. Nejlepší. Merat rošlehal půl kuchyně kvůli tomu. Nejlépe vrtačkou pro vrtac... Vrtačkou! Jo. Čili skoč do oby, budeme mít vejce. Já jdu do Bauhausu, budu dělat snídaní, no, takže. Vrtačkou? Jako si navrtat dírku, myslíte? Navrtat s obou stran, pak špejlí, ale... rozklohňat a vyfouknout a zbyde vám krásná skořápka. Vyfouknout? Hmm. Ale já bych chtěl i bílek. Budete mít všechno dohromady. Ne, ale víte co, já bych chtěl jako to odloupávat, aby mě zůstal ten tvár, jako... Je takhle. Já to mám, jsem tak zvyklý u vaníček. Nemám zkušenost s vařením, takže vám nedokáže říct ten postup, jak postupovat a jak dlouho vařit. Nevařit mě tak ne to, ale já bych chtěl, aby mě zůstalo celý bez kořápky v celku. A tak se to chvěje, že jo, to vejce. A mně se to líbí, že to je taková struktura, taková... A já ho pak sním. Ono dlouho neví, co bude a... Tohle blbečku. No ale tak, jako, že bych si ho naklepal na víc místech, jsem myslel, a postupně odlamoval. Ale jde mi o to, aby se mi to nerozteklo, nebo něco, protože toho vyteče hodně, že jo. Zkuste kouknout na nějaké návody na internetu. Já zase nejsem takový specialista na vaření pštrosích vahet. Jo, a vy se na ně nějak specializujete, ne? Ne, nespecializujeme. Oni k nám, nebo dovezli jsme je k nám z neschváleného zařízení, z podmínek nevhodných, žili tam ve svých výkalech a byla to spíše taková záchranná akce. Nicméně se nám teďkon odvděčili tím, že vlastně máme druhý vrch štěňat, takže máme hyení štěňata krásná. A jak je to, prosím vás, tady jsou ty aféry s těma lvama různýma a tak dále, a on prý ten zákon zatím není vyřešený, takže já když si koupím lva a půjdu s ním na procházku, tak není jak mě... Je to tak, bohužel i naše zoologická zahrada bojuje o nějaké změny, protože ty zákony u nás jsou nedostačující a je pravdou, že takové šelmy si může pořídit kdekdo a můžete s ním bez problému opravdu chodit na veřejnosti na vodítku. Jako není to protizákonný? Ne, v současné chvíli ne. A není jak vás stíhat.
No a vy s těma hyenama třeba, když jdete na procházku, to chodíte na procházku s hyenama tam? Ne, naše zvířata jsou bezkontaktní. Jako, co to znamená bezkontaktní? To znamená, že k ním nechodíme vlastně pro úklid a krmení si je oddělujeme tak, abychom s nimi nepřišli do kontaktu, protože to jsou samozřejmě šelmy nebezpečné. Jo, jako ty hyeny, že by vás napadly? Určitě, dokázali by to. A že vás to tak jako rozesmává? Ne, často si lidé naivně myslí, že šelma, i když je třeba ručně dokrmená, ochočená, takže neublíží, ale samozřejmě jsou to stále šelmy, které dokáží člověka napadnout.